just missed my exit. Last night I lost my keys. I'm fumbling over the words. I don't feel a bit like me these days. I would be a liar if I said I was fine, but I can't help be honest, and I know now it's not the time. Should learn how to lie a little better. Oh, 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 oh. Ahoj. I přes neodiskutovatelný kvality mýho vokálního projevu jsem vám na dnešní představovačku TC Helicon Voice Live 3 přived ukázat svoji nejoblíbenější blondýnku Kristýnku Foltýnovou. Ahoj. A ta vám přes něj radši něco zaspívá sama. Got my first real six string, bought it at the five and dime. Played till my fingers bled, was the summer of 69. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. Should have known we'd never get far. Oh, when I look back now, seemed to last forever. Oh, when you held my hand, I knew that it was now or never. Those were the best days of my life. Tak úplně první věc, kterou jsem zjistila o Voice Lifeu, když jsem si ho přinesla domů, bylo, že ačkoliv to nerada dělám, tak si budu muset přečíst úplně celý návod, od začátku až do konce. Věc, která mi ale na začátku hodně pomohla, je, že už je tam přednastavených asi 250 presetů, a to dokonce i na konkrétní písničky, které už můžete znát. Pokud si z těch přednastavených presetů nic nevyberete, nebo si chcete nastavit svůj vlastní, tak to samozřejmě jde taky. Ovšem už musíte počítat s tím, že je to taková trochu vyšší dívčí, protože parametrů, který se tam dají nastavit, je strašně moc. Ať už je to harmonie, delay nebo cokoliv dalšího. Ukážeme si napřed takový základní koncept té krabice. Má tady dole food switche, který vlastně okamžitě přepíná jednotlivý segmenty toho konkrétního presetu, který je tadyhle vyvolaný. Když to vezmu zleva, tak vlevo tadyhle měním presety. Jo. Tadyhle je kouzelný čudlík, který je na něm sice napsáno looper, ale nad ním je takhle namalovaný mikráček a kytara. A znamená to, že když na něj jednou takhle šlápnu, tak se mi modrá nebo červená. Pokud je červený, tak tahle ta pravá sekce, jo, znamená, jaký efekty mám momentálně zaplý u kytary. Samozřejmě vypínám a zapínám jako každou normální krabičku. Micromod jsou modulační efekty, to znamená chorus, flanger atd. Tadyhle u té kytary platí ne double, ale kompresor, a ne harmony, ale drive. Pak, když to zmáčknu do modra, tak se týká všechno tohleto vokálu. Tohle je stejný, modulace, delay, reverb, hit si popíšeme později, to je takový kouzelný čudlík, který na krabičkách běžně nenajdete. Tadyhle platí double a tadyhle platí harmony. Tak a teď si ukážeme dva přepínače, který tuhle tu krabici odlišují od ostatních krabic tohle typu. A to je step a hit. Mají podobnou funkci, ale ne stejnou. Jo.
step je to, že mám nějaký preset a dejme tomu, já si zvolím, že ten preset bude mít svoje podpresety. Například Sloka Referent Bridge, jo. Momentálně tady mám udělaný takový test 2, ve kterým jsou dva Sloka Referent, jo. Takže já když takhle jako skáču stepem, jo, tak jsem jako dejme tomu Sloka Referent. A v každý mám něco jiného puštěného. Jo, takhle mezi nimi přeskakuju, 1, 2, 1, 2. Kdybych měl 3, tak se můžu i vrátit. Rozsvítí se mi tohle zpátky, takže jdu zpátky na jedničku. A v každém mám nejenom, že zaplý jiný moduly, ale i ty moduly jsou jinak naeditovaný. A to si všechno pamatuju. Pak je tady čudlík hit a ten hit dělá to, že mi spíná jednotlivý moduly, ale ne jejich editace, jo. To znamená, že jenom je zapne, ale může jich zapnout víc najednou, protože nemám 10 nohou, jo, takže třeba udělám hit a zapnu si všechno tohleto, jo, zmáčknu ho a mám to zase vyplý, hromadně. A v té editaci si právě nacvakávám, který efekt mi reaguje na ten hit, jak, jo. A aby toho nebylo málo, tak mám nastavený tadyhle TC Helicon mikrák, takže na čudlík mic control mi funguje hit, jo, takže ta zpěvačka, když někde běhá, tak si to takhle krásně přimáčkne třeba na refren nebo na nějaký slovo, na který je to vymyšlený, a ve chvíli to pustí, tak se to zase vrátí zpátky. You up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California, such a lovely place, such a lovely place to live in it. Jak už Kristýnka říkala, máme tady nějaký předpřipravený presety, který nám celkem, dejme tomu, vyhovujou. Když ovšem budu chtít jít do té editace, což už je právě ta vyšší dívčí, tak dělám to následovně. Musím si rozmyslet, jestli budu editovat vokál nebo kytaru, to je jasný. Ty věci nejenom, že mají samostatný výstupy, ale taky samostatnou editaci. Jo, to znamená, dejme tomu, budu se chtít podívat na vokál, zmáčknu vokál, jednoduše jsem v něm. A teďkon, tadyhle nahoře, tady, jo, máme záložku, v jakém modulu jsem. Jo. Je to jako, představte si řadu krabiček a každá ta krabička něco dělá. Tak mám tady harmony, což je, jsou právě ty druhý, třetí, čtvrtý, padesátý hlasy. Double, což je takový ten klasický efekt, že zpívají dva, dělá se to ve studiu běžně, takže se naspívá ten vokál dvakrát přes sebe, tak to je přesně to, co tenhle ten efekt dělá. Delay všichni známe, reverb známý, kdo neví, doučí. Hard tune, model takový, Cher to použila na té slavné písničce, takový to přeskakování přesně, jak je tady namalovaný. Synťák, například vocoder nebo talkbox. Transducer, zkreslovadlo různých typů. Micromod, modulační efekty, flanger, chorus, cokoliv. Phaser třeba. Chorus, samozřejmě sbor. Dám si, jaký sbor, kolik sboru. Ukážem si později. Rhythmic, tremolo, různý rozechvívání hlasu. Samozřejmě můžu tam dát i jiný, můžu tam dát různý pingpongový díle a takovýhle věci, strutter, něco jako multitap třeba, kdo ví. Tady už se dostáváme poměrně do velkých zvukařských věcí, který bych nerad rozjížděl. Button map, mapování efektů, Pandořina skřínka, kterou si vůbec v této recenzi nebudeme ukazovat, můžu si jakýkoliv čudlík předřadit na jinou funkci, než je na něm napsaná. Dovedete si představit, jak bychom se na tom zasekli, takže tohle to si každý udělejte doma sám a fakt se s tím trafte. Expression pedal.
A tady můžu k připojenému expression pedálu přiřadit funkci, kterou to má dělat v tom konkrétním presetu a to uložit. Tak si ho nechám pěkně vyplay, aby se mi tady neděly divné věci. A teď se takhle postupně a preset. Můžu si tady ještě dotrimovat trošku, jestli ten preset má být víc nahlas nebo méně nahlas než jiný presety. Jo? Vrátím se zpátky k tu nejdůležitější funkci tohohle efektu a to je harmony. Ta editace bude po každý stejná, to znamená vždycky budeme mít na začátku tohletu úvodní obrazovku, kde kolik mám hlasu, kolik mám toho efektu a tadyhle to takhle s tím můžu kroutit. Jo. Co je to za typ efektu? Tak tady mám high. Jo. To znamená, my jsme v Summer of 69, to znamená, že high bude z největší pravděpodobností terska, kvarta, kvinta podle logiky, kterou tomu přidělí tadyhle Voice Life. A já půjdu takhle do detailu, jo. Takže tadyhle si porovnám, kolik tam půjde toho druhého hlasu. Jestli ten druhý hlas bude nějak reagovat na čudík hit, ke kterému se opět vrátím ještě později než teď. Teďkon, human style. To, mám ho vyplay, to znamená, je to taková jako humanizace, to znamená, když si představím, že mi ten druhý hlas zpívá někdo jiný, tak jak moc je přesnej. Teď to mám daný tak, že je off, to znamená, že je úplně přesnej. Pak, když ho dám do jiného módu, natural, přirozený. To znamená, že to bude tak nějak přirozeně nepřesný a tady si budu určovat kolik. Vypínám. Vibrá to. Jestli to má vibrovat jinak, než vibruje ten základní hlas, jo. Tady si můžu dát style, easy, ballad, jazz, delicate. Každý si dokáže flutter. Každý si dokáže představit, co to asi tak bude dělat. A kolik toho bude dělat. Důležitá zásadní položka, odkud si to vezme, natural play v této krabičce znamená, odkud si to bere a vymýšlí tu harmonii, kterou to tam bude dělat. AutoSense je nastavený globálně pro celý efekt mnou a znamená to, že si to vezme buď z MIDI, anebo z kytary, cokoliv z čeho bude moudrej. To znamená pak, že já mu budu tadyhle mastit háčko a nic jiného, tak on nebude vědět, jestli chci hrát H-dur, H-mol, anebo třeba G-dur. A tak se podívá ještě po MIDI a tam třeba, dejme tomu, bude H-D-G, takže on si říká, jo, tak on hraje G-dur, jo, a nesplete si to například s H-molem. Tak takhle je to tady nastavený, že se vezme buď MIDI nebo kytaru podle toho, z čeho bude moudrej. Tuning, equal, chromatický ladění. Pokud někdo používáte jiný, máme tady dvě další, Just a Barbershop. Tak. Další řádek je, máme tady čtyři hlasy, jo? Ten harmony v základě umí čtyři hlasy. Co dělá první hlas? Natural play, to znamená první hlas si v tuto chvíli bere harmonii z kytary nebo z kláves a podle ní, a pojedu dál, bude dělat co? High, to znamená první dostupný hlas. V rámci té harmonie, to znamená, podívá se na akord, zjistí, co zpívám a hodí k tomu první dostupný hlas. Můžu tam dát ještě higher, vyšší, to znamená druhej, oktávu a tím končíme. A nebo můžu dát unisono, už jsem tam byl, unisono, low a lower, oktáva dolů, dvě oktávy dolů. Tohle je výběr, co umíme v rámci natural play. Co tam bylo? High, že jo? No jasně, budeme zpívat tercku. V zásadě, pokud jde, nebo taky kvartu. Podle toho, kde jsme v té stupnici. A stupnici si to bere momentálně z MIDI nebo z kytary. Gender, velice hezká funkce, kde si dávám, jestli to má jít do plusu, do ženský, anebo do mínusu, do chlapa. To znamená, zpívá mi ženská a já si dám minus 50 a bude jí doprovázet chlap. A obráceně. Jo? Máme tady potom samozřejmě ještě hromadu dalších parametrů. Jo, ale ty už vám ukazovat nebudu, protože byste mě stejně neposlouchali a opravdu si ten manuál musíte přečíst. Stejně tak, jako je tady mraky parametrů pro harmonie, je tady mraky parametrů pro jakýkoliv jiný modul, který tady najdem.
všechny jsou totálně editovatelné. Takže namátkou delay znáte všichni, takže čas, feedback, level, jednoduchý nastavení, kdo chce do detailu, má tady jednotlivý položky delay, všechno, co si dokážete vymyslet, včetně filtrování odrazu. Jo? A tímhle způsobem se edituje jakýkoliv z těch modulů, co tady je, a pro jakýkoliv hlubší rozbory budete muset jít do manuálu, na kterém já jsem osobně strávil půl dne. Na písničce Keep on Rockin' on the Free World si ukážeme, že nejsem úplně vždycky odkázaný a taky ne každá písnička to vyžaduje, aby mi musela číst z kytary nebo z kláves harmonii. Například u Keep on víme, že prostě se tam zpívá akorát v refrénu a zpívá se tam tercka. Jo. Takže já si skočím do editace, do harmonii a podívám se tadyhle, co to dělá. Já už jsem to nastavil, tak to vím. Máme tady natvrdo napsanou key, to znamená stupnici, jakou, jestli durovou nebo molovou, jo. G, prostě máme G dur, major one, znamená prostě, máme tady takhle tři durové módy, to znamená tři vnitřní algoritmy, do kterých nevidím a needituju, jo. To jsou vnitřně udělané algoritmy, která to tvoří vokál, jo. A raz, dva, tři, a custom. Jo, takže tři durový, tři molový módy. Hned nám fungoval ten první major, bodeď by nefungoval, protože to je ten úplně první, co mě napadne. Tak zhruba první, co mě napadne, je major one. Jo, to znamená G, major, G dur. Jo. A v tom G duru bude brát vždycky třetí stupeň od toho, co se zpívá. A on ví, prostě jaký je předznamenání G-duru, ví, co zpívám a ví, co je od toho třetí stupeň, jo, která je to příjemná nota. A tohle mi bude dělat bez ohledu na to, co mi jde do kytary. To jsem udělal zcela schválně, protože kdybychom to brali z kytary, a to je potřeba zdůraznit, tak si to neveme ten správný, to v tu správnou chvíli, protože já to tam v tu správnou chvíli na tu kytaru nehraju. Jo. A ono totiž se to navzájem ovlivňuje. Jo. Ve chvíli, kdy já na tu kytaru hraju jindy, a prostě jiný akordy, tak samozřejmě ovlivňuju ten vokál. Takže pak, když mi to nefunguje takhle a nemám klávesáka, který by to tam hrál v tu chvíli, kdy je to potřeba, tak si to tadyhle musím připravit. To znamená, musím mu tady nacvakat, kde jsme, proč tam jsme a co má s čím dělat. A je to naprosto plně editovatelný. Můžu tam udělat třeba i stojatý vokály, jo. Ale je to opravdu na díl. How she puts the kid away, she's gonna get the hit. She hates her life, she's down to it. Just one more kid, will never go to school. Ever get to fall in love, never get to be cool. Keep on rocking in the free world. Keep on rocking in the free world. Keep on Naprosto stejným způsobem, jako se edituje vokál, se nám edituje kytara. Já si takhle přepnu, není to nutné, to, co jsem teďkon udělal. Jo? Přepnu si teďkon, abych tady viděl, co máme zaplý u kytary. A skočím do editace té kytary a mám tam nemlich to samý meníčko, jo? Kde mám jednotlivý moduly, začíná je emulací aparátu, která je vypínatelná samozřejmě. Přes drive krabičku, delay, reverb, kompresor, kvákadlo, jo, a teď on jaký, a prostě máme auto, máme manuální, je to přiřaditelný k expression pedálu, je to dokonce i na MIDI řešitelný. Máme tady micromod, to jsou klasický flanger, samej flanger tady, rotor, chorus, detune a vortex flanger. To jsou TC krabičky, jo, od Korona třeba tadyhle. A to je opravdu, chlubí se tím, že je to ta Korona, která je v té krabičce. Jo. A tak dál, a tak dál, a tak dál. Tady si to všechno pěkně poedituju, dvakrát stornu a mám to uložený. Jo. Cokoliv si tadyhle zapnu, pozapínám a uložím to s tím, tak příště to takhle najdu. Jo. Můžu si to za chodu zapínat, vypínat podle toho, jak hraju dál a chová se to jak klasický pedalboard dál. Což posune samozřejmě vztah kytaristy a zpěvačky o trošku dál, že on jí dělá harmonie a ona mu přepíná krabičky. To je hezký, ne?
Abych vás už nenudil detailama, který si vyčtete ve 130 stránkovém manuálu, tak vám akorát ukážu, máme tady ještě čudlík looper, to je, když podržím ten layer, podržím deal, tak se dostanu do looperu pro hračičky, který si můžou teďkon tadyhle těma food switchema, jak je tady namalovaný, nahrát Ačko, nahrát Bčko, různě to kombinovat, různě si s tím hrát. Looper je asi každému jasný, funguje tady, je tady jako taková feature navíc. A pak je tady zásadní věc, díl podržíme, a pak je tady zásadní věc, kterou budete potřebovat furt, a to je ladit. Když zmáčknu presety oba dva najednou, tak mám ladičku na kytaru, kterou ladit i musím, aby si to správně bralo tu harmonii. Jo? A taky mluvím bez veškerých efektů, je to totální bypass toho. Jo? To znamená, když mluvím do lidí, tak nemusím mluvit přes amatérský dětský sbor, nebo co je to tam za presety srandovní. I když samozřejmě můžu, no to lidi pobaví jednou. Zbytek, jo, si takhle vyšlápnu. Zadní panel. Vstup na mikrofon. Dokáže nám obsloužit i kondenzátorový mikrák, to znamená, má to v sobě fantomový napájení. Vstup na kytaru a poslání kytary dál do dalšího řetězce, například do aparátu, do krabiček, do čehokoliv. Tenhle ta odbočka je netečná k signálu. Jo? Má svůj buffer, který nám kompenzuje ty kabely navíc, co tady jsou. A ten buffer je výborný. Jo? Takže nemusíme se toho jako my kytaristi bát, že by nám to zničilo zvuk vůbec. Pak je tady monitor. Můžeme si tady různě přimonitorovávat různý auxy. Jo? Například, když hrajeme někde na ulici, tak si sem do toho můžeme pouštět základy. Výstupy na hlas, na voice, jsou buď stereo, anebo efektovej doleva, čistej, neefektovaný doprava, například do in-earu. Jo? Kytara, levej, pravej, dá se to i zmonit. Pak máme vstup na food switch, až troj food switch přes stereo jack, klasický food switch, normálně s čudlikama, editovatelný v rámci presetu, zapínání čehokoliv, vypínání čehokoliv. Expression pedal, klasický, například kvákadlo. MIDI, input, output, klasika, input na přijímání právě těch MIDI not. Output není na to, že by to v sobě mělo ještě synťák, nebo cokoliv, prostě, co by nám potom autu posílalo něco, jako arpeggiátor nebo cokoliv, v žádném případě. Ten out nám bude posílat hlavně systém exkluziv, který budeme potřebovat, až budeme ty presety někam vysypávat. A pak tady máme USBčka, které nám budou sloužit nejspíš na updateování firmwareu a na různý backupování presetů. Takže hoši vole, čtěte manuály a vydržte.